Tak zdar a sílu, vážení. Vítejte na mém novém kanále Jedeme na výlet. Čím začnu? Začnu tím, že si jdu pro akučku a ukážu vám, proč máme nový kanál Jedeme na výlet. Teda původně to měl být kanál, kam bych dával jako cyklovýlety, který tam teda dávat budu, jo? Ale vypadá to, že z toho spíš bude kanál Zachraň karavan. Jo? Protože jsme si pořídili tohle. Krása střídá nádheru. Jo? Bohužel jsme narazili na hlušinu, kterou jsme nečekali. Jo? A to je to, že karavan není úplně v topu. Pán teda tvrdil, že jako jo, tam nezatejká. Je to v cajku. No a já, protože jsem lama, blbý jak pučtok, tak jsme si to sice jako obhlídli v rohách, no ale nějak jsme se nepodívali za záclonky a narazili jsme opravdu na něco, co jsem vidět nechtěl. Takže já jdu teď dovnitř a ukážu vám, jak to vypadá vevnitř. Tak, jsme vevnitř. Krásný karavan je to. Mně se teda strašně líbí. No, a byl tady jeden problém, jo? Podej mi ten boiler. Povídal, já mu potom tomu pánovi pošlu odkaz, aby viděl, jako, jak kape, jo. Má to boiler, jo, super. Je dobrý, je kombinovaný na ohřev strumy a zároveň elektrika a má to jenom 300, příkon jenom 300 W, což je super, protože když to potom pojede na soláry, tak jsme schopní si i normálně ohřát boiler přes soláry, přes měnič, jo, protože ty měniče, když tam dáte nějaký 600 W, tak by to mohlo udržet. No, povídal, že prej kape, že tam bude špatný těsnění. Tak takhle vypadá to špatný těsnění, jo. Jste náhodou nevěděli. Nevím, kde udělali soudruzi Sender chybu, teda tohle jsou soudruzi, odkaď to je? Švédska nebo odkaď? No, krása střídá nádheru. Jako je fajn, pán nám slevil 2000. Tenhle ta nová nádoba 2000 stojí, takže vlastně v podstatě OK. Sice práce navíc, ale já jsem takový starý kutil, takže by mi to nevadilo. No ale na co jsem narazil, když jsem ten boiler montoval ven, jo. Tak jsem narazil na tohle. Oh. Krása střídá nádheru. Pán povídá, jako když jsem mu poslal fotky, že na tom není nic vidět, že jako vlastně tam nezatejká. Tak já nevím, že prej jako včera tam bylo sucho, tak tohle se stalo za den. Asi vítr, máchale. Asi vítr. No. Hele, jako měl jsem s ním rozhovor po telefonu a když jsem zvažoval odstoupení od smlouvy, tak mi pán povídal, že manželka peníze utratila a budu to muset řešit soudem a splátkama. Na což mu se nebílej tesák. Jo. Takže jako velká hitparáda. Co ještě k tomu dodat, no? Ale jinak je ten karavan, jako, nebejt tý maličku, ten boiler by mě ani taky neštval, jako jo, fuj s tím, stát se to může, možná, že tam fakt bylo jenom blbý těsnění a když tam něco cpal, tak to prasklo, ale tohle to si nemyslím, protože jako, on tvrdil, že to odpojil, ale to neřešil. Jsou dvě možnosti, je to jenom můj osobní názor, jo, v Robloxu. Jo, není to jako, nemusí to být pravda, já si to jenom myslím. A to asi to, že buď je pán tak hloupej, anebo je tak vychcaný a tak nás vojebal. No, já myslím, že obě varianty jsou správně. Jo, jako, takže jako, bohužel už jako s tím nic nenaděláme, jako jo, ale protože pán, když jsem se s ním bavil, tak jako, že soudem a splátky, jak jsem říkal, takže to jako hrát, jako to fakt jako do tohohle jako nepůjdu, do soudu. No, protože tam je... Takže budeme opravovat a vy budete u toho, takže z tohohle kanálu teďko nebude Jedeme na výlet, ale koupili jsme karavan. Jo. Jinak budeme pokračovat v prohlídce, takže jdeme na to, jo, hele. Tohle je madrace na postel, sezení to má vlastně dvojitý, já to takhle ukážu. Jo, to je takový lůžko a půl s jedním sezením, tady je vlastně druhý sezení, druhá polovička. Jo. Odklápěcí všechny okna, což je super, má to žaluzie. Jo. I jako zatemňovací, což je jako super. Jo. Samozřejmě jako bude to chtít všechno poladit, ale ne, jako není to problém. Skřínky, je jich dost. Jo.
takový notice, já jsem začal na letu. Paráda. Byl takhle úplně vyvolený, víš? Jo, má to tadyhle zástěnu. No, což je super, že když tam prostě budou ležet děti, jo, bude to vidět, když tam budete chtít uložit děti, tak jim zatáhnete, že jo, a můžete si v klidu sednout, nemusíte řešit to, že jim svítíte nebo děláte bordel. Takže to je tohle. Má to trumu, kombinovanou jak plyn, tak elektriku, super. Lednice je to samý, kombinovaná elektrika, plyn. No. Tadyhle teda nedrží ty dvířka, no, to jako nevadí, tady je to prasklý, ale je to šuplíček, to se jako dá pořešit, tyhle drobnosti. Je to starý karavan, jo, takže jako nemusíme řešit, jako co a jak. Sporáček, tříplotínka, ten se taky rozpadá, ale s tím jsem počítal, protože ten štít tady nechci. Chtěl bych sem do budoucna nějakou jednu velkou desku, jo, v celku, která se bude normálně vyklápět, nebo respektive ne vyklápět, ale půjde prostě jako vyndat ven, aby se z toho dal udělat třeba venkovní stoleček. Jo. On měl by teda ven dát zasadit tenhle ten stoleček, ale ten stoleček bych nechtěl vyndavat ven, skutečně. Takže z tohohle si udělat takový velký stoleček. Baterka, no, světla fungují, venku, vevnitř. Tadyhle se koukneme, je to takový všelijaký, dělám to narychlo, udělám pak ještě, když tak, až mi tady do toho nebudou kecat. No. Taky světýlko svítí, takže baterie tam je to dobrý. Jsou tady tyhle ty světýlka, jako v tomhletom směru ta výbava jako je super, mám z toho strašnou radost. Já vzhledem k tomu, že když jedeme na ty závody, kvůli čemu jsme to kupovali, tak jsem právě chtěl, aby to mělo koupelnu. No a tu to má prostě luxusní. Takže koupelna je prostě eso peso. Jo. Větrání. Jo. Tady je zásuvka. Jo. Je to teda zahnojený. Jo. Paráda. Je super, že to má odtok. Jo. Má to kazetový záchod otočný. Jo. Takže taky parádička. Za mě prostě super, jo. Když prostě přijedu ze závodu a budu zahnojený, tak prostě oplachovat se někde u auta nebo tohle z toho na prd, tak tohle super. Není to úplně ideální, jo. Museli by se dát ještě tadyhle jako na stěny jsem chtěl dát nějakou tapetu růzdornou, aby to jako opravdu bylo pintli. A na takový to rychlý umytí a opláchnutí, super. Tak, takže to je koupelna, která teda jako se mi líbí, moc se mi líbí. No, tady je skříň ještě. No, taky už mají police něco za sebou, ale na druhou stranu jako tam není problém. Pán má truhlárnu, vyřešit nový poličky, čistý, no, vyházet tyhle ty zahnojený. No, takže jako v tomhletom ohledu by to bylo super. No. Ale jak říkám, asi dneska, letos ještě nevyjedeme, protože budeme řešit přestavbu karavanu. No a vy u toho budete s náma. Tady dostávám věci do ruky, paní už pracuje. No, já to dělat nebudu, hele, já to budu jenom natáčet. Bude to dělat paní s tkánem. No. Ne, taky budu pomáhat. Akorát musím teda to, no. No, takže takhle vypadá náš karavan, no. Krása střídá nádheru. Má to teda kazetový záchod, tady máme nádrž na vodu. Dej to pryč. No, tady je nádrž na vodu. Objem nevím, zjistím, doložím. Tadyhle má být ten boiler. Ten, který jenom prokapával teda. No. Škoda. Jako, tohle je ten nejmenší problém, ten boiler. Tady bude větší problém tohle. No. To bude velká paráda.
Jinak jsem s karavanem spokojený, no. Nemůžu říct, že by se mi jako to nelíbilo, ale tady prostě já vylezu ven, ukážu, kde je asi problém. Jo, a uvidíte. Tak, jsme venku. Problém je tady. No, tady je to úplně durch prostě. Tady tou lištou zatejká, takže budeme muset tu lištu sundat, no, a celý to prostě přetěsnit. No, tadyhle v těch místech. Takže další věc, kterou jako super, má to tohle zajišťování proti tomu cukání té koule. To mi bylo řečeno, na to si dávej majzla, to prostě chtěj. Má to brzdu nájezdovou, což je taky paráda. Jo. Pán teda dal nový kola, tvrdil. Tak, tadyhle máme nádrž na vodu, no, napouštěcím hrdlem. Je teda ta kazeta, dá se to vyndat, že jo, což je super. Takže tohle je tohle. No, nádrž na vodu, tady je přípojka na 220. No, když chcete do karavanu, má to i 12V rozvod, což je super. Tak. Tadyhle je napouštění vody do toho, do WC. Tak. Tady máme kazetu od WC. Koukám, že tady jsou nějaký utržený drátky, Notě Pero, Kilimanjaro, takže tady budu muset řešit ještě tohle k tomu. Jsem si včera nevšiml. To bude asi nějaký hlásič na něco, jestli je to plný. Ještě se s tím budu muset seznámit, protože nemám nejmenší potuchy, že jsem karavan neměl a nechtěl jsem ho ani. Což teda jako nakonec přesně z tohohle důvodu mám těch věcí víc na práci a ještě řešit další. Tadyhle je samozřejmě garáž, nebo co to je. No. Já nejde odemknout. Já už. Takže garáž. No, má dvě flašky. No, tady je vidět, jak je chycený to dřevo a koukám, že tady je to taky pěkně plesnivý. No, krása střídá nádheru teda. To je paráda. To bude muset jít celý dolů. No, ale tak jako dobrý. Tahle deska si budeme muset udělat nová.